Ahoj, zdravím všechny kreativce, tady je Verča a neuhnete, kde to jsem. Ano, jsem na serveru, na Modern Creative, zrovna jsem se přihlásila a musela jsem okamžitě zapnout Fraps, protože podívejte se, co to tady mám. No, pane bože, to je tak úžasný. Já jsem to tak jako zběžně proběhla a zjistila jsem, že pachatelem jsou Sky a Haluška. No ale podívejte se, to mě tak strašně potěšilo. Já jsem vlastně říkala v té epizodě minulý Let's Build, epizoda 12, část první, tak jsem říkala vlastně, že nějaký dortíky, jako že tady nemám žádný dortíky. A já se přihlásím teď večer. A taková nálož, ty brďo. To snad není možný. Já jsem okamžitě musela prostě zapnout Fraps a začít to natáčet, abych vám to ukázala. Ach jo, je to úžasný. Si otevři cukrárnu Verčo Sky, tak to žádám slevu minimálně 25% Haluška. Měl jsem stejný nápad, druhá řada od Halušky. Prej žádný dortíky, místyho práce. Sr... Byl, aha, takže i Misty. No ty vrďo. Takže já tady mám hetky. Já tady mám hetky dortů. Mám tady i normálně dorty. Tady ten obrovitánský, úžasný obrovitánský dort, který je úplně úžasně udělaný z redstoneových těch, z redstoneu. A tady je taky nějaký vlastně jakože blok červený. Asi redstone. Tady mám náklaďák s dortama. U toho takový vtipný komentář. To vám hned ukážu. Jo, moment. Tady. Nějak se nám ty dorty rozsypaly, Haluška. No, úplně úžasný. Haluška. Úžasný kamion, samozřejmě zase opět. Tady něco je. Jo, to je ode mě cedulka. Tohle to je zrovna ode mě. No, tady někde bylo vlastně ta moje paleta barev pro nový dům. Ježíš Maria, kolik toho tady je? Sopka plná dortů. Ježíš Maria. Dorty 9,99. Ty brďo. No, neviděla jsem ještě tak úžasný nápady na téma dort. To opravdu jako úžasný, jako máte fantazii, kluci. Strašně jste mě potěšili, děkuju moc. Takže tímto videem bych vám chtěla strašně moc poděkovat. A chtěla bych teda ostatním vlastně mým divákům a fanouškům ukázat, jaký mám úžasný kluky na serveru, který mě takhle strašně rádi potěší. Když můžou. Jo. Builder Haluška. Jo. A tady někde je vchod. Nevím vůbec, kde to je. Tady někde byl vchod. Jo, tady. Aha, tady jsem vevnitř ještě nebyla. To je trasný. Co to tady je? Ty brďo. Baf. Pane bože, wait for it. Pane bože, cakes. Co bude na konci, tyjo? Ej. Sakra. Už stačí, Verčo, jinak krásný video like. Jo, děkuju. Děkuju moc, ty brďo, za ty dorty. Já si to teda projdu všechno zase opět poctivě. Ty brďo, děkuju moc, děkuju. Strašně jste mě potěšili. A pak mě ještě tady potěšil jeden komentář. Takovej úplně strašně, strašně moc pěkný. Tady někde, tady jsem to někde četla. Všechno potom přesuneme na zkušebnu Haluška a Sky a uvidíme. Tak se prosím nezlob, jen se směj. Tak to mě úplně jako chytá za srdce. Děkuju strašně moc. To jste mě strašně potěšili, kluci, opravdu. Já nemám na to jiných slov, prostě úplně boží. Dobře, tak jo, tak ať to video zase nemá hodinu, samozřejmě jako všechny moje díly.
Strašně moc teda děkuju Mistymu, Skyovi a Lůžkovi za takovýhle úžasný dorty a úžasný téma dortu. Úplně je to úžasný, ty vrdě. Ach jo, no a tady má ten? Haluška nemá. Takže Haluškovi. Dáme Haluškovi ještě dorty, jo? A já tady malinko něco postavím a asi to zrychlím. Za odměnu, že mi tady postavil takový dorty, tak teďka taková improvizace, něco tady postavím a zrychlím teďkon ten jakoby obraz, jo? Takže jdeme na to. Jsem zpět, takže nakonec jsem se rozhodla, že to udělám jinak. Já to udělám trošku jinak šikovně. A to, že samozřejmě přes příkaz. A já akorát se musím vzpomenout, co to bylo za idečko. Tak moment, já se zkusím vzpomenout. To bylo do prčic, to bylo 96, to nebylo 92, 1, ano, tak, 92, 1, takže 92 bude určitě dort, že jo? Ano, takže 92 je dort, teda, jo, snad jo. Ještě zkusíme si to tady na tom cvičním. Set 92. Tak, ano. Ano, ano, ano. Takže, jdeme na to. Šup. A dáme to třeba sem. Podívám se nahoru, dám expand. 20. A dáme set. 92. Šupí. Takže tady máme horu dortu pro Halušku. Takže tady je ode mě hora dortu. Já napíšu tady hora dortu pro Halušku. Ale už mi to nepíše. No, s malým, he, samozřejmě, že jo? Tak. Podepíšu se. Done. Tak. Takže tady máš ode mě. Halušku jsem napsala úplně jinak. A ne, nenapsala. To H je nějaký divný, takhle dole. To je divný teda. Každopádně, ještě jednou moc teda strašně všem moc děkuju za ty dorty. Děkuju moc všem, Mistymu, Skyovi, Haluškovi, Haluškovi, Mistymu, Skyovi, Skyovi, Mistymu, Haluškovi a všem možným kombinacím, aby nebyl nikdo první a ani poslední a tak dále. Víte, to je, víte, je, co myslím. Dobře, tak jo. Takže u dalších videí se budu teda těšit. tak ahoj. Ahoj všem do pytle. Ahoj. Ahoj všem.